den, přátelé. Jsem tady zpátky, konečně zase mám trošku čas natáčet, takže dneska bych se rád podíval na zase na limity. Minule jsme dělali L'Hôpitalovo pravidlo, což bylo vlastně metoda na výpočet limity pomocí derivace. A řekl jsem si, že když už se těma limitama zabývám, takže to vezmu z gruntu a že trošku to proberu úplně jako od začátku, že si třeba vysvětlíme, co to ta limita je a tak, jo. Takže prosím vás, dnešní video bude jako trošku delší, jo. Neděste se. A pokusím se tady teďko vysvětlit, co to je limita, jo. Když se řekne limita posloupnosti, limitu funkce si ještě necháme trošku na později, ale limitu posloupnosti, jo. Tak. Asi nejdřív bych měl říct, co to je posloupnost, že jo? Takže posloupnost je nějaká seřazená řada čísel, jo? Takže já když budu mít prostě řadu čísel 1, 2, 5, 7, minus 3 a tak dále. A tahle řada je nekonečná, bude pokračovat až prostě do nekonečna. Tím nemyslím jako hodnotama, jo? Tím myslím, že bude mít nekonečně členů. Tak to je nějaká posloupnost, jo? Mám tady nějaký člen A1, A2, A3, A4, až nějaký člen AN, jo? Tak. A tohle je nějaká posloupnost AN, že jo? Taky se to dost často značí tak, že je to jako množina členů AN, jo? Tak. A velmi jako často vidíme nějaký třeba příklady typu limita pro N jde do nekonečna, že jo, z AN, jo? A to AN je třeba daný nějakým předpisem. Například AN rovná se N na druhou minus 3N lomeno N plus 1, jo? Třeba takováhle limita, nebo taková posloupnost. A my máme spočítat limitu sídlecí posloupnosti. Tak, než se do toho pustím, tak si jako zkusíme říct, že jo, když bych si nakreslil graf, akorát něco jsem znázornil, že jo, členy sídlecí posloupnosti, jak to bude vypadat. Tady na týho se budu kreslit nějaký ty AN, že jo, ty hodnoty, a tadyhle bude N. N bude 1, 2, 3 a tak dále, jo. To znamená člen 1, A1, že jo, má hodnotu 1, jo, tak to bude tadyhle puntík, že jo. Člen 2 má hodnotu 2, člen 3 má hodnotu 5, jo, a tak dále. Další člen má tadyhle 7, že jo, A4 má 7, pak tady bude minus 3, jo, a tak dále. A jako mi nějakým způsobem tady prostě jak lítají ty jednotlivý členy posloupnosti. No a to, co já právě zjišťuju pomocí limity, je, jak se mi těch členy chovají, když to N jde do nekonečna. Neboli ptám se, jakoby, co dělá ta posloupnost tam jako hodně vpravo, jo, v nekonečnu. Jak to vypadá s těma členama při velkých N, jo? A co z toho znamená, že je úplně putná, co ta posloupnost dělá tady, jo? Jako na začátku. V podstatě vůbec nezáleží na konečném počtu jako prvních členů, jo? Prostě pokud je úplně jedno, na tu limitu, tuhle čtu pro N do nekonečna, nemá vůbec vliv to, jaká je miliarda prvních členů, jo? První miliarda členů, nebo prvních 100 miliard, nebo to je úplně jedno prostě, jo? Vůbec na to nemá vliv. Nás zajímá, co se děje v nekonečnu, jo? Tak si to pojďme tak jako zkusit trošku představit, ne? Tak, dám si tady posloupnost nějakou, třeba posloupnost 1 lomeno n, jo? To bude jako náš takový ukázkový příklad, jo? 1 lomeno n. Tak. Čili první člen je 1 lomeno 1, že jo? Druhý člen je 1 lomeno 2, třetí člen je 1 lomeno 3 a tak dále, jo? Takže když si tady napíšu takhle nějakým způsobem ty první, takže 1 jednina, ne plus, ale čárka, 1 polovina, 1 třetina, 1 čtvrtina, že jo? A můžu si to nějakým způsobem jako vynášet do grafu. Každopádně, že jo, tady jako si asi uvědomím, že když n bude velký číslo, tak já tu jedničku budu dělit čím dál tím větším číslem
A když něco dělím velkým číslem, tak mi vychází malý číslo. Jo? Já vždycky říkám, jeden koláček rozdělený mezi nekonečně mnoho dětí. Jo? Kolik každý dítě dostane, že jo? Takový morbidní příklad, ale lidi si to pamatujou. Jo? Nedostanou nic. Takže ta limita je nula. Jo? Nebo dostanou tak strašně málo, že jo? Že nedostanou skoro nic. Tak. A doufám, že nebudu za tohle tady žalován nějakýma ochráncema dětí, jo? Prosím nás tak. A já to nemyslím zle, já jsem jako hodný člověk. Tak. Tyhle, se z toho teďko stydím. Dobře, to je jedno. Že se nebyl slychat. Tak hele, jdeme si nakreslit tuhle posloupnost, jo. Jedna polovina, že jo, to je druhý člen, jedna třetina, třetí člen, jedna čtvrtina, jedna pětina, jo. Vidím, jak mi to hezky takhle klesá, jo, jedna šestina, jedna miliontina, jedna miliardtina a tak dále, jo. Tak tahle ta posloupnost bude mít limitu 0. Proč? No, protože se ty její členy, že jo, přibližují neustále k 0, jo. No, a dobře. Co prosím vás nechceme, jakoby, aby ta posloupnost dělala, jo? No, nechceme tohle. Nechceme třeba, aby ta posloupnost takhle hezky klesala k 0, jo, nebo k nějakému číslu, to je jedno, k nějakému číslu a třeba, to nemusí být osa x tohle, jo, to je nějaká limita, to je to číslo, ke kterému to klesá. A pak takhle občas ustřelila, jo, nekontrolovaně. Proč? No, protože sice se nám to tady hezky přibližuje, ale každý nějaký, já nevím, x-tej člen, jo, třeba každý pátý člen, nám to takhle zkazí, jo. A limita je, že se mi všechny ty členy blížej k tomu číslu, k té limitě, k tomu číslu, jo? Asi bych měl říct, že ta limita je to číslo, ke kterému se blížejí hodnoty té posloupnosti, jo? Nikdy ji nemusí dosáhnout, nebo taky můžou, to už je jedno, jo? Ale pořád se musím přibližovat k nějakému číslu A, jo? Což je ta limita, že jo? A když takhle občas odstřelím, jo? No tak to je blbý, že jo? Tak to pak ta posloupnost tu limitu nemá, jo? Tak. Dobrá, tak já už tady konci jako ukazuju, kdy ta posloupnost tu limitu nemá. Pojďme si udělat tu definici. Jo? Ta definice je úplně prostě taková, že jo, jako hrozně učená a prostě moc to jako, je to těžký na pochopení, jo, občas. Tak já to jak zkusím vysvětlit, snad se mi to povede. A prosím vás, budeme to dělat tak, že já to budu dělat jako dialog, jo? Protože ona ta definice té posloupnosti, té limity je trošku postavená jako dialog, jo? Já to tady nejdřív napíšu a pak jako to budeme vysvětlovat a budeme to kreslit, jo? Tak a možná, že si smáznu i tohle sto. Tak. Takže hele. Řeknu, že mám nějakou posloupnost, jo? Mám posloupnost AN. AN, jo? A já řeknu, že limita téhle posloupnosti, to znamená limita AN pro N jde do nekonečno, je nějaké číslo A, jo? Řeknu, že limita posloupnosti AN je A, pokud, jo, a teď se musím vás neděste, a jen napíšu, že jo, pro všechna epsilon větší než nula existuje n nula takové, že pro všechna n větší než n nula, nebo tady klidně může být větší nebo rovno, to je jedno, platí, že absolutní hodnota an minus epsilon, pardon, tady mám něco špatně, an minus a, jo, je jaká menší než to epsilon, jo, tak. Hele, jestli to není hnedka jasný, že jo, tak se vám vůbec nedivím, protože mě to taky nebylo jasný, jo. Potřebujeme si to trošinku rozklíčovat, co tady co znamená, jo, tak.
Tak za prvý, bylo by dobrý, kdyby jako, kdybychom věděli, že absolutní hodnota an minus a je vzdálenost an od a. Jo? Kdo tohle jako neví, koukněte se na moje video o absolutní hodnotě, jo? Kde je nějaká geometrická interpretace absolutní hodnoty. Jo? Tam přesně tohle to rozebírám. Jo? To znamená, tohle je vzdálenost, napíšu vzdálenost an od a. Jo? Tak a co tady máme napsaný, že jo? No, že ta posloupnost má tu limitu a, tuhle tu limitu, jo, pokud, jo, a já někomu budu kreslit graf a na tom to ukážu, jo, udělám to hodně jednoduše, jo, třeba tohle není osa x, to je ta limita, jo, to bude to ačko, schválně tadyhle ještě pod tím takhle nakreslím tu osu x, jo, respektive osu n, že jo, tady bude an, tady bude nám takhle krásně nějakou posloupnost, která se blíží k tomu áčku. Jo? To znamená, opravdu limita této posloupnosti je tohleto číslo a. Protože čím větší n budu mít, tím blíž jsem k tomu a. Jo? Tady se nekonečně přibližu. Může to být například limita typu, já nevím, co to je, to může být klidně 1 lomeno n plus a. Jo? Tak. Když to a bude 5, že jo, tak to bude 1 lomeno n plus 5 třeba, jo, posloupnost, tak, no. A teďkon si jdeme jako říct, co znamená tato příčera, že jo, protože občas to po vás prostě ve škole chtějí, ale i kdyby nechtěli, tak je dost dobrý jako rozumět tomu, co to znamená. Tak, představte si dva lidi, který jako, já teďko budu hrát dva lidi, a ten jeden bude tvrdit, limita této posloupnosti je tohleto číslo a, jo? A ten druhý bude říkat, ne, ne, není, jo? Takže, teď já jsem ten hodný, jo? Jako ten, co tvrdí, že ta limita je. Tak on říká, limita, tady napíšu, ne, limita posloupnosti 1 lomeno n plus 5, takhle je 5, jo? Limita pro n jde do nekonečna. A Borec říká, dokáž to, jo? A on, v čem to spočívá? Pro každé epsilon větší než 0 existuje nějaký n, od něhož dál ty naše členy budou od té limity vzdáleny o méně než epsilon. To znamená, já si tadyhle musí existovat nějaký epsilon okolí toho bodu a. To znamená, tohle je a plus epsilon, že to znamená, tahle vzdálenost je epsilon, jo? A taky na druhou stranu, dolů, já to tady měl nakreslit, ale teď si mi to tady nevejde, protože jsem si to nakreslil v době. Tak myslete si, že to je i dolů, jo, to, jakoby ten pruh okolo toho bodu, okolo té limity a, jo. A tady mi vzniká nějaký pruh, jo, takhle jako, tady je to a minus epsilon, jo. A tohle vlastně tvrdí, že ať já budu mít jakýkoliv epsilon, tak budu schopný najít nějaký n0, to n0 je teďko tadyhle, tohleto, jo, tenhle ten prvek. Od něhož dál všechny členy té posloupnosti pro všechna n větší než n0, to znamená pro všechny tyhle ty prvky, už ta vzdálenost an od a, to znamená an od a, tohle je a, že jo, tahleta čára, jo, tahleta hodnota, to znamená, když tohle je an, tak tohle je ta vzdálenost, jo, tohle je ta vzdálenost u tohohle členu. Tohle je vzdálenost u tohohle členu. Takže, že ta vzdálenost bude menší než epsilon. Neboli, že budu uvnitř toho pásu. Jo? A když se mi to povede, tak ta limita je opravdu to áčko. Jo? Ale vtip je tady v tom, že to platí pro všechna epsilon. Jo? Takže, vracíme se zpátky do toho dialogu. Já tvrdím, že jako limita této posloupnosti je 5, jo? A on říká, že jo, a dokáž mi to, jo? A já říkám, dobře, dej mi epsilon, jo? Protože tady je napsáno, že pro každý epsilon musím já něco ukázat, jo? Dej mi epsilon. Tak mi frajer dá epsilon, jo? Epsilon, budíš to třeba 1, jo?
Tak já si tady nakreslím pás, že jo, a řeknu, hele dobře, tak když epsilon bude 1, jo, tak stačí, aby tahle vzdálenost byla 1, že jo, no tak. A jsem schopný najít, co já potřebuji udělat, že jo. Já potřebuji udělat to, vlastně potřebuji najít nějaké n, od něhož dál 1 lomeno n plus 5 minus ta konkrétní limita, že jo, říkali jsme, že limita je 5, minus 5 bude menší než epsilon, jo? To znamená, co tady mám? Absolutní hodnota 1 lomeno n je menší než 1, jo? Tak vidím, že stačí, aby n bylo jednička, jo? To znamená, když on mi dá epsilon 1, jo, tak já najdu, já vidím, že stačí, abych měl tady jednu polovinu, jednu třetinu a bude to menší než 1. Jo? To znamená, najdu, jsem schopný najít nějaký n0, od něhož dál všechny ty členy budou uvnitř toho pásu okolo toho bodu a okolo té limity. Jak je ten pás široký? No ten pás je široký právě to epsilon, jo? A frajer říká, no dobře, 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 ale všimni si, co je tady v té větě napsáno. Tady je napsáno pro všechny epsilon, jo? To znamená, já ti můžu dát jakýkoliv, tak dávám ti jednu desetinu, jo? A já říkám, OK, pro mě za mě, není problém, jedna desetina, jo? Tak já si tady napíšu jednu desetinu, jo? To znamená, co se stalo, že jo? Ten pás se mi zúžil. Ten pás se mi zúžil, jo, a já musím být schopný najít nějaký pozdější n0, jo, kde až tady, že jo, až tady jsou ty prvky už potom uvnitř toho pásu, takže tady bude to moje nový n0, jo, a řeknu, koukej, tohle je moje nové n0, existuje n0, takové, že pro všechna n větší než n0, neboli pro všechny n další, je ta vzdálenost těch našich členů, že jo, té posloupnosti od toho Ačka vzdálená méně než epsilon, neboli uvnitř toho našeho pásu, jo? A on řekne, dobře, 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 vlastně měl bych chodit tady, že jo, dobře, dobře, tak dej si jednu tisícinu, jo? A řekl, OK, no problém, tak tady napíšeme tisícinu, že jo? Tak to bude kolikátej, tisíc první člen, že jo? A on řekne, dobře, dobře, tak miliontinu, jo? A takhle si tady můžeme hrát, že jo, až do aleluja. A já vždycky, ať on si vymyslí jakýkoliv epsilon, protože on může si vymýšlet jakýkoliv epsilon, tady je napsáno pro všechna epsilon, že jo? Tak ať on si vymyslí jakýkoliv epsilon, tak já budu schopný k tomu epsilon najít nějaký hraniční N0, od něhož dál už ty moje členy té posloupnosti budou v tom pásu, jo? A jsem v pohodě, a když tohle budu schopný dělat, že jo, takhle, až do aleluja, tak ta limita opravdu je 5 v tomto případě, jo. Jenže, teď se dívejte, co kdyby se stalo přesně to, co jsem říkal předtím, že jo, že nechceme, aby ta limita dělala, že by nám třeba takhle po každý ustřelila, jo. No tak by, jakmile by se frajer dostal s tím epsilon tadyhle pod tohle to ustřelování, že jo, tak já bych měl utrum. Jo? Proč? Protože kdyby to ustřelování takhle nějak jako nepřestalo, že jo? A furt by pokračovalo, tak já bych nebyl schopný najít N0 od něhož dál, už bychom byli uvnitř toho pásu, protože to musí platit pro všechny ty členy, jo? Pro všechna N větší než N0 musí platit, že ty členy jsou uvnitř toho pásu. No ale tenhle by nebyl, byl by mimo ten pás, že jo? A tudíž ta limita by nebylo tohleto číslo, jo? To samé by bylo u nějakých, že jo, kmitavých funkcí, prostě kdyby to byla, řekněme, třeba sinusoidu, že jo, tak sinusoida furt kmitá, jo, no tak já bych nebyl schopný jí stlačit do libovolně úzkého pásu, že jo, protože ten pás je libovolně úzký. Proč libovolně úzký? Protože tady je napsání pro všechna epsilon, jo, a když já prostě si vymyslím, nebo když on, že jo, ten, co mi jako říká, že chce po mně, abych dokázal, že to je, že ta limita je to číslo, tak on si může vymyslet jakkoliv malý epsilon chce, jo? Takže takhle to funguje, jo? Jde o to, abychom my byli schopni ukázat, že od nějakého členu dál už jsou všechny ty členy uvnitř
pásů, jo? A ten pás je daný tím epsilon. Jinými slovy, nejsou daleko od, nejsou moc vzdálený od toho, od té limity, od toho čísla a, jo? No, tak to je vysvětlení definice limity, jo? Limity posloupnosti, prosím vás. Jo? Limit, posloupnost má vždycky limitu do nekonečna, jo? Nemá smysl počítat limitu třeba pro endek 5, jo? Nebo respektive počítat to můžete, ale pak nepočítáte limitu, pak počítáte A5, jo? Takže u limit posloupnosti děláme vždycky limity do nekonečna. Takže tohle je definice limity posloupnosti. Ta limita je to Ačko, že jo? A my chceme být uvnitř nějakého pásu, který je daný tím epsilon. Jo? A to epsilon se může různě měnit, většinou zmenšovat, že jo? A tudíž my musíme být schopni vždycky najít nějaký N0, který je pravděpodobně většinou víc doprava. No. A, tak jo. Takže tohle by bylo k limitě posloupnosti a asi za chvilku si uděláme nějaký limity, prostě už základní, jo, polynomy a tak a možná si řekneme něco o exponenciálách a tak. Jo, přátelé, díky za pozornost, děkuju za... Mimochodem, chci vám moc poděkovat všem, co píšete komentáře, hrozně mě to jako těší. A to ani jsem si nikdy, jako si říct, že když jsem začínal, tak mě jako nenapadlo, že by to mohlo až takhle lidi jako bavit. Takže jsem za to moc rád. Na Matematikátoru budou další videa samozřejmě. Subscribeujte, komentujte, dejte mi palce nahoru a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se, čau!